Vítejte, spoluhledači osobní efektivity. Jsem Teplý Mýval. Chcete uvolnit svůj skutečný potenciál a stát se vysoce efektivním jedincem? No, mám pro vás jen knihu 7 návyků vysoce efektivních lidí od Stephena Ercoveho. Tato kniha je měničí, nabitý silnými lekcemi v osobní změně, které mohou změnit váš život. Nyní mi dovolte, abych vám řekl něco o brilantní mysli, která stojí za touto knihou. Stephen Ercovej nebyl průměrný autor, byl mezinárodně uznávanou autoritou vedení, odborníkem na rodinu a organizačním konzultantem. Díky svému rozsáhlému zázemí a zkušenostem zasvětil Ercovej svůj život výuce života a vedení zaměřené na zásady. Ercovejho reputace je docela působivá. Ercovej získal titul MBA na Harvardově univerzitě a doktorát na Brigham-Youngově univerzitě a profesor organizačního chování a řízení podniku. Podělil se o svou moudrost s bezpočtem jednotlivců, dokonce působil jako ředitel univerzitních vztahů a asistent prezidenta. 7 návyků vysoce efektivních lidí není jen tak jaká kniha, je to globální fenomén, uznávaný jako křížek jedna nejvlivnější obchodní kniha 20. století. Tento bestseller prodal více než 20 milionů výtisků ve 38 jazycích po celém světě. Její dopad je nepopiratelný a činí z ní jednu z 10 nejvlivnějších manažerských knih vůbec. To, co Ercovejho knihy odlišuje, je jejich praktičnost. Nekáže jen teorie, poskytuje příklady z reálného života, případové studie a praktická cvičení. Ocitnete se ponoření do příběhů, které rezonují s vašimi vlastními zkušenostmi, což vám umožní hluboce se spojit s koncepty. Jedním z pozoruhodných aspektů Ercovejho práce je jeho zaměření na základní principy nebo návyky. 7 návyků vysoce efektivních lidí nastínuje tyto základní návyky, které mohou skutečně změnit váš život. Ale počkejte, je toho víc. Ercovej se nezastavil u 7 návyků, dokonce představil 8. návyk, čímž posunul osobní a profesionální efektivitu na další úroveň. Takže pokud jste připraveni převzít kontrolu nad svým životem, zlepšit své vůdčí schopnosti a dosáhnout trvalého úspěchu, ponořte se do 7 návyků vysoce efektivních lidí. S více než 25 miliony prodaných knih je zřejmé, že Ercovejho učení zasáhlo akord s miliony jednotlivců po celém světě. Pamatujte, že to není jen čtení knihy, je to aplikace těchto mocných lekcí do vašeho vlastního života. Připravte se na cestu osobního růstu a transformace. Věřte mi, nebudete zklamáni. Kniha rozdělena do 4 částí, budeme sledovat autorovu cestu k přečtení této knihy. Část 1 této provokativní knihy připravuje scénu svým zajímavým názvem Paradigmata a principy. Zde se vydáváme na cestu k pochopení samotných základů osobní a interpersonální efektivity. Začínáme úvodem do paradigmat, těch fascinujících mentálních rámců, které formují naše vnímání a chování. Když se ponoříme hlouběji, kniha odhaluje několik klíčových principů osobní efektivity. Připravte se na některé poznatky, které vám otevřou oči. Jedním z těchto principů je síla být proaktivní. Ano, je čas usednout na sedadlo řidiče a převzít kontrolu nad svým osudem, ale to není všechno. Zkoumáme také koncept začátku s koncem v mysli. Představte si toto, vytváříte vizi pro svou budoucnost a podle toho sladíte své činy, vzrušující, že? A nezapomínejme na stanovení priorit. Ercovej zavádí princip dávat první věci na první místo a zajistit, abyste soustředili svou energii na to, na čem skutečně záleží. Zní to jako recept na úspěch, že? Ale počkejte, je tu bonus. Ercovej nabízí cenný zdroj šitý na míru speciálně pro trenadery, 7 návyků vysoce efektivních dospívajících. Tato kniha vyšla v roce 1998, autor je synem Stephena Ercovejho. Nikdy není příliš brzy začít rozvíjet osobní efektivitu a tato kniha je zde, aby vedla mladé mysli na jejich cestě. Část 1 položí pevný základ, který vám dá ochutnat principy a postupy,
které budou dále zkoumány v následujících částech. Připravte se na výzvu svého současného myšlení a objevte svět nových možností. Nyní přejdeme k části 2 knihy, kapitole nazvané Soukromé vítězství. Zde se zaměřujeme přímo na rozvoj osobní efektivity. Rozdělíme ji do 3 kapitol nabitých silou, z nichž každá je věnována jednomu ze zvyků osobního vítězství. První návyk je o tom být proaktivní. Je čas odvodit srebro z pověstce a stát se řidičem svého života. Kniha poskytuje praktické pokyny a nástroje pro vytvoření osobního poslání, které podnítí vaši vášeň a povede vaše činy. Dále prozkoumáme zvyk začínat s myšlenkou nakonec. Představte si, že máte jasnou vizi požadovaných výsledků a používáte tuto vizi k utváření svých každodenních rozhodnutí. Je to měnit hry, přátelé. Tato část nabízí techniky pro identifikaci klíčových rolí a cílů, které vám pomohou sladit vaše akce s vašimi dlouhodobými aspiracemi. Nakonec se ponoříme do zvyku dávat první věci na první místo. Stolika nároky na náš čas je důležité moudře upřednostňovat. Nebojte se, protože kniha vás vybaví strategiemi pro efektivní řízení vašeho času a řešení úkolů na základě jejich důležitosti a naléhavosti. Část 2 zdůrazňuje důležitost převzetí zodpovědnosti za svůj vlastní život a volby. Poskytuje rámec pro kultivaci jasného smyslu pro účel a směr. Část 3 knihy nás zavede do podmanivé říše veřejného vítězství. Je čas zlepšit naše interpersonální dovednosti a uvolnit sílu spolupráce. Tato část se skládá ze 3 kapitol, které otevírají oči, z nichž každá je věnována jednomu ze zvyků veřejného vítězství. První návyk, který prozkoumáme, je myšlení win-win. Je to všechno o přijetí myšlení hojnosti a nalezení vzájemně prospěšných řešení. Kniha vás vybaví praktickými pokyny a nástroji pro budování důvěry, podporu spolupráce a vytváření výsledků win-win. Je čas přejít od soutěžení ke spolupráci a zažít transformační sílu synergie. Dále se ponoříme do zvyku snažit se nejprve porozumět, pak být pochopen. Komunikace je obousměrná ulice, přátelé, a je čas zdokonalit naše poslechové dovednosti. Kniha nabízí techniky pro empatické naslouchání, které vám umožní skutečně pochopit perspektivy a potřeby druhých. Tímto způsobem vytvoříte hlubší spojení a vydláždíte cestu pro efektivní komunikaci. Třetí zkoumáme zvyk synergizace. Připravte se na kouzlo, které se stane, když se spojí různé mysli. Kniha poskytuje rámec pro podporu kreativity, přijetí rozmanitosti a uvolnění kolektivního génia týmu. Část 3 zdůrazňuje důležitost spolupráce a vzájemné závislosti. Je to plán pro rozvoj efektivních komunikačních a týmových dovedností, které vám umožní prosperovat v osobních i profesionálních vztazích. Nyní se ponoříme do části 4, obnovení. Tato část upozorňuje na klíčový aspekt péče o sebe a osobní obnovy. Konec konců, abychom byli efektivní ve všech oblastech života, musíme nejprve pečovat o sebe. Část 4 se ponoří do různých dimenzí osobní obnovy a nabízíme přibližné množství zdrojů na podporu vaší pohody. Zahrnuje témata, jako je fyzické zdraví, emocionální pohoda a duchovní růst. Sobě zdůrazňuje, že je důležité pečovat o své tělo, mysl a ducha a zajistit, abyste fungovali co nejlépe. Pamatujte, přátelé, péče o sebe není sobecká, je to životně důležitá složka pro osobní efektivitu a dlouhodobý úspěch. Takže se na chvíli zastavte, nadechněte a prozkoumejte zdroje, které část 4 nabízí. Upřednostněte svou pohodu a sledujte, jak zesiluje každý aspekt vašeho života. Nyní jste vybaveni návyky, myšlením a strategiemi nezbytnými pro osobní efektivitu, efektivní spolupráci a osobní obnovu. V roce 1989 Stephen Covey vypustil do světa předratnou změnu s knihou 7 návyků vysoce efektivních lidí. Rychle se stala senzací, změnila životy a poháněla jednotlivce a organizace k úspěchu. Rychle před 15 let a Covey se rozhodl požehnat nám aktualizovanou verzí svého mistrovského díla.
Připravte se na 8. návyk. Od efektivity k velikosti. Tato kniha přebírá základy položené jejím předchůdcem a katapultuje nás do zcela nové oblasti osobního a organizačního růstu. Takže, jaká je tajná omáčka o svých hábitu? No, je to všechno nalezení svého hlasu a pomoci ostatním najít jejich, co jí pevně věří, že velikost leží v každém z nás a čeká na to, až bude objevena a vypuštěna do světa. Tato kniha se stane vaším průvodcem, zažene vnitřní oheň a požene vás k životu plného účelu a dopadu. Pojďme se hluboce ponořit do bohatého rozsáhlé znalostí, které Stephen Elcovi vytkává do svých knih a zdrojů. Připravte se na intelektuální hostinu a prozkoumáme multidisciplinární základy, které jsou základem jeho silných poselství a argumentů. Za prvé, máme podmanivý svět psychologie, ji využívá poznatků z této fascinující oblasti, aby osvětlil klíče k osobnímu a profesnímu úspěchu. Vede čtenáře k pochopení významu sebeuvědomění, emoční inteligence a mezilidských vztahů. Na základě psychologie klade důraz na rozvoj empatie, poslechových dovedností a efektivních komunikačních strategií. Tyto nástroje jsou nezbytné pro budování silných vztahů a dosahování společných cílů. Takže se připravte ponořit hluboko do složitosti lidské mysli a uvolnit svůj potenciál. Dále se pustíme do oblasti vedení a řízení. Radce integruje poznatky z těchto oblastí, aby osvětlil cestu osobnímu a profesnímu naplnění. Zdůrazňuje důležitost vize, strategie a realizace při realizaci našich cílů. Zkoumáním teorie vedení vybavuje čtenáře znalostmi pro vytváření vysoce výkonných týmů a organizací. Prostřednictvím svých prací předává moudrost do základních vůdčích dovednostech, jako je delegování, zmocnění a odpovědnost. Připravte se vžít se do role vizionářského vůdce a odemknout svůj skutečný potenciál. Etika a hodnoty tvoří další pilíř jeho intelektuální pevnosti. Na základě poznatků z etiky a teorie hodnot zdůrazňuje klíčovou roli integrity, poctivosti a etického chování v osobním a profesním úspěchu, vede čtenáře na cestě ke sladění jejich činů s jejich hodnotami. Zdůrazňuje význam rozvíjení silného smyslu pro osobní identitu a účel. Připravte se na podnětné diskuse o morálních kompasech a síle života v harmonii s našimi nejlepšími hodnotami. Náš průzkum byl úplně bez kartáče se systémovým myšlením, využívá poznatky z tohoto holistického přístupu, aby osvětlil propojenost různých aspektů života. Prostřednictvím svých děl povzbuzuje čtenáře, aby přijali systémovou optiku s ohledem na širší sociální a kulturní kontexty, ve kterých se pohybujeme. Zdůrazňuje důležitost komplexního přístupu k osobnímu a profesnímu rozvoji. Připravte se vidět svět novou optikou a odhalovat spletitou síť spojení, která formují naše životy. Když se položíme do jeho knih a zdrojů, jsme svědky jeho poslání vzdělávat, inspirovat a provokovat myšlení. Jeho práce jsou proslulé svými praktickými radami spojenými se silným důrazem na osobní růst, vedení a etické chování. Jeho záměr je jasný, umožnit čtenářům jednat a vytvářet pozitivní změny ve svých životech. Dosahuje toho tím, že poskytuje spolehlivé příklady a rady založené na důkazech, zapaluje v nás oheň, abychom usilovali o dokonalost. Takže, spoluhledači poznání, připravte se na pohlcující cestu. Otevřete svou mysl a dovolte jeho moudrosti proniknout do každého vlákna vaší bytosti. Čeká vás integrace psychologie, vedení, etiky a systémového myšlení. Je čas odemknout svůj potenciál, změnit a vydat se na transformační cestu osobního a profesního růstu. Připravte se na osvícení. Dobře, lidi, pokud jste se dostali tak daleko, je jasné, že Stephen Elcovi 7 návyků vysoce efektivních lidí vzbudil váš zájem a nemám vám to za zlé. Tato kniha je pokladnicí moudrosti a praktických rad. Ale než se ponoříte do jeho stránek, dovolte mi, abych vás nechal se 2 provokativními otázkami,
které prohloubí vaše chápání celého principu. Nejprve prozkoumáme klíčové principy obsažené v 7 návicích vysoce efektivních lidí. Tyto návyky slouží jako páteř osobního a profesního úspěchu. Dokážete si představit, že přijmete tyto návyky a změníte svůj život. Představte si, jaký dopad by tyto zásady mohly mít na vaše vztahy, produktivitu a celkovou pohodu. Připravte se objevit tajemství efektivity a osobní změny. Nyní přeřadíme rychlost a podívejme se na jeho přístup k vedení a řízení z obchodního hlediska. Jak mohou jeho postřehy pomoci organizacím dosáhnout jejich cílů a záměrů? Zamyslete se nad potenciálním dopadem integrace principu společnosti co by do struktury vaší organizace. Představte si, že podporujete kulturu důvěry, odpovědnosti a spolupráce. Představte si, že vedete s cílem a inspirujete svůj tým k dosažení nových výšin, co by jeho moudrost může skutečně způsobit revoluci ve způsobu, jakým podniky fungují. Jste připraveni vylepšit svůj úspěch na vyšší úrovni. Mám pro tebe výzvu. Když toto video dosáhne 15 000 zhlédnutí, uvolním celou hodinu hluboké moudrosti z 7 návyků vysoce efektivních lidí. Mluvíme o návyku 1 až návyku 7 transformačních vhledech, které by mohly změnit váš život. Jako sdílejte a pojďme dosáhnout tohoto cíle. Představte si, jaký dopad by tyto návyky mohly mít ve vaši cestu. Pojďme to uskutečnit. Připravte se na vítězství nad úspěchem, jeden zvyk na jednou. Zůstaňte úžasní a pojďme společně dosáhnout tohoto milníku. Sledujte můj kanál, dejte mu palec nahoru a sdílejte toto video se svými kolegy hledači znalostí. Dobře, mí kolegové knižní nadšenci, je čas nabídnout adie, ale nebojte se, vrátím se s dalším vzrušujícím knižním doporučením, než to budete vědět. Takže zůstaňte naladěni, nechte zvědavosti otáčet a do příště šťastné čtení.